Jo, já jsem minule nakousl, protože jsme byli ve velké časové tísni, jiného takového velkého filoaraba tohodle času, také františkána Raimunda Lula, a nedostal jsem se k tomu, abych řekl nějaké detaily o tom jeho automatu, který měl přesvědčit islámská autoritativní centra o tom, že křesťanství je to pravé náboženství. Herr napsal do té své knihy, že Františkově vizi ukřižovaného na hoře Alverna, to je ta záležitost s těmi stigmaty, odpovídá vize velkého umění na hoře Randa. To je 1272. Tam se Raimundu Lulovi zjevila jeho univerzální věda, univerzální logická věda, a Herr to připomíná v souvislosti s Descartovým snem, či s Ernstem Machem a jeho viděním na louce. Oba tito velcí učenci mnohem pozdější doby také zahlédli tu stavbu, kterou by jejich reforma nauky přinesla, jako gigantickou vizi šťastné budoucí společnosti. Raimundus Lullus viděl obecnou logickou vědu obsahující principy. Principy jsou u Lula prvotní slova, která nejsou součástí úplně běžného mluveného jazyka, ale tato prvotní slova, jejich vzájemnou kombinací lze demonstrovat každou pravdu, vědu a víru, ty je potřeba ve vědě odhalit. Drželi kdysi císař Otto III. Na tom slavném portrétu ve své ruce Ducha svatého, tedy holubici, a Gregor VII. Jej pak spoutal, toho Ducha svatého, svými kouzelnými formulemi. Tak v době Raimunda Lula, tedy na přelomu 12. a 13. století, se duchovní člověk stal schopným spoutat ducha ligare intellectum, jak napsal Raimundus Lullus, tedy skrze rozum. A od těchto časů existuje vize panlogiky a obecné vědy. Tedy ona existuje ještě dříve. Herr říká od Alcuina po Marxe. Já bych tam ještě dodal s důležitou přestávkou nebo s důležitým zastaveníčkem u Jana Amose Komenského. Ten měl také tuhle představu, a ta představa vše nápravy světa se má dít skrze tuto nápravu vzdělanosti. Jo, máme se propracovat, vyučit k dobru a k moci. Každá panlogika a obecná věda, co je obecná věda u Karla Marxe? No, marxismus, jo, jako ona, jako ta obecná věda, jako to se říká, že je Karla Marxe, ale Marx si to nevymyslel. To vymyslel Engels, jo. Engels, který neměl žádný formální vzdělání, protože se musel od 18 let starat o firmu, ale byl zřejmě velmi nadaný člověk, a jeho zpráva o postavení dělnické třídy v Anglii, kam jako 18-letý kluk byl poslán, aby se okoukl, co to je ta průmyslová revoluce, svou rodinou. To je pozoruhodné dílo, považuje se za jedno ze zakladatelských děl evropské sociologie. I dneska se to dá číst a jako není v tom žádná ideologie. Jo? Engels v té době ještě Marxe neznal, ale dovolil si mu poslat rukopis té své práce, aby se mu představil jako člověk, který mu v německém prostředí imponoval. Tak se stalo, že se spřátelili a Engels na sebe vzal
vlastně celoživotní úkol, že nebejt Engelse, tak žádný marxismus nebyl, protože on Marxe živil dokonce do té míry, že Marxovi nelegitimní potomky vzal na sebe, protože byl svobodný mládenec. Engels věřil ve volnou lásku a tudíž se za celý svůj život neoženil, ale jeho nebyl to děvkách v tom našem slova smyslu, ale vždycky, když přišel v podvečer domů, tak sundal sako, oděl si dělnickou halenu a šel provozovat volnou lásku a revoluci s Mary Bernsovou. To byla v životopisu slavných mučedníků, který to bývala dřív povinná literatura k četbě, tak jsem se dočetl, že s Mary Bernsovou holdovali, protože kvůli Engelsovi, respektive kvůli Mary Bernsové, se irská otázka dostala do komunistického manifestu, protože jinak to je jasný příklad toho, jak nemá vypadat proletářská revoluce, protože šlo prakticky o rolnickou bouři. A když mu potom Mary Bernsová umřela, tak provozoval svobodnou lásku s její mladší sestrou. Tak to neberte jako pomluvu, ale Engels byl velmi sečtělý ve vědách 19. století a měl silné sympatie k pozitivismu, což Marx určitě neměl. Marx byl zarytej filozof a kdyby bylo na Marxovi, tak celé jeho učení bylo to, čemu se potom později od Engelse říká historický materialismus. Zatímco dialektický materialismus, to je to, co do toho učení přinesl Engels, Mota a tyhle věci. Tak vznikl marxismus spojením dialektického a historického materialismu. Marxismus, leninismus je něco úplně jiného, za to Marx už vůbec nemůže. Tak, každá tedy věda, věda, která v sobě nese tu myšlenku spásy, musí být misiologií a žádá obrácení. Jo, jako, tam, to je tak jako s uvěřením. Jo, v 19. století se ve vědu věřilo. Ozvukem je Berichova myšlenka věř ve vědu a zpět bez strachu, vždyť už přece není žádný středověk. Jo? To je z té inovované verze u každé hranice, šibenice, u každého města, kde je to. Jo? A ta aktualitační sloce, to je u každé hranice, kde pak si kam pak jdeš, co to máš. Jo? A vždyť už přece, jo? Místo inkvizice, docela nepatrné radioaktivní záření a tak dále. Bacon tedy se stejně jako Lulus naučil arabsky a zcela v Baconově smyslu požaduje, aby uvnitř západního křesťanstva byly zřízeny akademie, kde by se arabština, hebrejština a řečtina studovaly jako rovnomocný jazyky a dosáhlo se toho, že by všechny tyhle ty jazyky byly součástí normálního vzdělání středoškolského, my bychom dneska řekli. Tam je důležitý, aby se s tím začalo v kolika letech, těch zhruba 13 nejpozději. Jo? Vrchol tohohle toho snažení je u mého velkého oblíbence a umyslitele, kterým se tady často zabýváme, to je velký židovský německý píšící autor 20. století Franz Rosenzweig. Franz Rosenzweig napsal skvělou knihu Sterben Erlösung, Hvězda vykoupení, a je to jeden z těch nejvýznamnějších myslitelů dialogu. Ale on měl velmi tragický osud, umřel v mládí na následky zranění z první světové války, umřel jako paraplegik se ztrátou komunikace se světem, posledních 10 let už strávil na loži v téměř úplné bezmocnosti, ale jako celou tu dobu vynikal intelektuálně a zanechal velké dílo, mimo jiné přeložili s Martinem Bubrem společně Bibli do němčiny jako první a dosud jediní Židé. Jo, to znamená, ten jejich překlad je podle mě nejlepší.
A Rosenzweig byl velký reformátor školství v Podatelnách, až se to otevře, tak máte referát o novém myšlení. Ten bych vám velmi doporučoval. Dříve to všichni četli, ten byl vlastně pro tuhle školu přeložen. Myslím, že to je Sokolův překlad. A to nové myšlení je u Rosenzweiga spojeno s představou, že je potřeba reformovat gymnázium. Ale reforma gymnázia nepostupovala v jeho pojetí v tom směru, že by se z gymnázia stalo reálné gymnázium a posléze, že by se klasické vzdělání úplně opustilo. Nýbrž v tom, že Rosenzweig usuzuje, skoro všechny moderní evropské jazyky jsou odvozené z latiny, protože se latinu naučí žáci gymnázia do konce sekundy, mohli by v té době zvládnout do tercie, mohli zvládnout všechny moderní evropské jazyky potřebné základní míře. On je přesvědčen, že aby uměli plynule mluvit v těch jazycích, není důležitý. Mají se naučit základní gramatickou strukturu a pobytem v té zemi se během 6 týdnů naučej běžně mluvit. A co budou dělat od konce tercie? No teď je chvíle, aby se naučili ty skutečné jazyky. Řečtinu, hebrejštinu a minimálně nějaké neindoevropské jazyky. Arabštinu, arabština indoevropské. Tu samozřejmě také. Ale on říkal zejména sanskrt z těch ideologických, protože to, bez toho to nemůžete pochopit, jak to je, čínštinu, japonštinu a podobně. Celá ta reforma ztroskotala na jediné věci. Bylo to odmítnuto a to, víte, s jakou argumentací? Velmi správně, paní Žilánská, velmi správně. Pro naprostý nedostatek učitelů sanskrtu. Ano, naučit se sanskrt není žádná sranda. Já jsem to vyzkoušel a velmi jsem neuspěl. To je hrozný jazyk, jo? Ale ještě jsou horší. No, tedy legitimování překladatelských škol, které, jak jsme si říkali, byly zejména v tom teritoriu tří prstenů, v té kacířství pro hlodané oblasti, kde ústřední místo je Toledo, na Sicílii, v Provánci, a tam z něj učinila geniálního milovníka. Raimundus Lullus byl ve své době nazván geniální milovník svého nepřítele. To znamená, jako byl považován za naprosto správného křesťana, protože podle Matoušova evangelia jako důležitým rysem křesťana je, že miluje své nepřátele. Koho on to jako toho svého nepřítele miloval? No, islám. Jako, minule jsem tady říkal, že Raimundus Lullus chtěl vypočítat, kdy islám zanikne kombinacemi těch slov, a ty prvotní slova jsou zajímavá v tom, že musí být jakoby srozumitelná ve všech těch původních jazykových vrstvách. Proto jejich odhalení je tak obtížné. A stejně jako Bacon velmi usiloval, aby se prokázalo pozitivní působení vědy na výchovu, tedy na výchovu výhradně chlapců. Děvčata vědu v Lullově době nepotřebujou. A to protože je příliš obtížná a hyzdí. Takže tenhle, tedy dítě, myslí se chlapec, má získat vhled do světa křesťanů, židů a muslimů. Napsal knihu v roce 1274, která se jmenuje Liber Doctrinae Puerilis, tedy svobodná doktrína pro chlapce.
jo, si psal pro svého syna, položil jsem si otázku, kde vzal syna, když byl Františka. No, tak, jako, prosím? Předtím, než vstoupil do chrádu. Ano, ano. Tak. Napsal také výchovný román, který se jmenuje Blankerna, a v němž popisuje zemi Berberů, Tatarů, Habeš, Turecko a Gruzii, a v této knize je popsána první Evropanem cesta do Sudánu. Jestli do Sudánu jel Raimondus Lullus osobně, to vlastně nevíme. On to byl velký dobrodruh a cestovatel, zejména po arabském světě, a je to docela dobře možný. Ale pokud jí nepopisoval ze vlastní zkušenosti, tak jí popsal podle popisu někoho jiného, a ta cesta je popsána velmi věrohodně. Smyslem Lullovy obrovské snahy a úsilí dlouholetého je předvést program obnovy světa a převést ho do řeči laické inteligence. Je to obrácený proces, než třeba u Joachima z Fiore, kdy je snaha dostat všechny lidi do klášterů, aby se vynutil příchod království božího. Raimondus Lullus chce vynutit království boží obráceným působem. Všichni, program je program obecného kněžství, všichni se budou vzdělávat do té míry, že každý bude mít duchovní úroveň, a tou vzdělaností dosáhneme reformy, která bude lepší než království boží, které bylo dosaženo tou univerzální světovou katastrofou v biblických vizích. Když Lullus dokonce uvažoval o úřadu mezinárodního smírčího soudce a o jistém okruhu něčeho, co by se dalo nazvat Organizace spojených národů. Jeho myšlenka sjednocení světa měla přivést na svět andělského papeže, tedy toho, kdo chápe slova, ta prvotní slova, slova v utopickém románu. Utopie znamená to, co není na žádném místě. Ještě to není, ale my už vidíme, že by u Raimonda Lulla mohla být spirituální naděje pro všechny další utopické spisy, které v této době vzniknou a které vlastně sahají až do přítomných časů. Lullus byl františkán, ale celý život se nemohl úplně rozhodnout, jestli spíš neměl být dominikánem. To je naprosto typický a on kolísal hlavně proto, že miloval ty svými přátelé, takže jako vždycky, když byl mezi františkány, tak měl pocit, že by měl být mezi dominikány, a když byl mezi dominikány, tak s láskou vzpomínal na své bratry františkány. Tak v téhle věci velmi dobře rozumí. A pamatujte si, že Raimondus Lullus je nepřekonaný mistr milované katalánštiny. Jo? Můj přítel Bohuš Zavadil, romanista, teď na starý kolena, on je asi tak starý jako já, nebo ještě možná o něco málo starší, tak ten poslední, za těch posledních 20 let se věnuje obnově výuky katalánštiny na Filozofické fakultě, a když jsem se ho ptal, na jakých to dělá pracech, tak říkal, no, absolutní klasik je Raimondus Lullus, a ty texty, který psal katalánsky, jsou především inspirovaný pozdním arabským sufismem, na který se často odvolával,
a jsou velmi podobné s Františkovou láskou dítěti lidu a nepříteli. Tak to je dovětek k té předchozí práci a slíbil jsem, že se budeme zabývat největším myslitelem středověku. Ta kapitola Uhéra se jmenuje Hodina svatého Tomáše. Svatý Tomáš žil velmi krátce. Narodil se v roce 1225 a umřel v roce 1274. To znamená, jestli dobře počítáme, že se nedožil ani 50. 49 mu bylo, když umřel. Jo? U případu dvou velkých osobností se našli experimentátoři, kteří chtěli zjistit, jak ve svém životě tyhleti dva mužové mohli stihnout udělat to dílo, které dělali. Jeden je Tomáš Akvinský, druhý je Johann Sebastian Bach. Když si vezmete Bachovo dílo a jo, jako celé dílo, které napsal, jo, tak odhodnoťte to, že to je práce pro opisovače not na jeden běžný lidský život. Jenom ty jeho skladby všechny pořádně obsat a rozepsat. To, že skladatelství bylo u Bacha, jako za to nebyl placen, jo, kde byl kapelmajster, musel hrát v kostele, živil se do značné míry soukromými kondicemi, měl 20 dětí a všechny učil hrát a udělal z řady z nich vynikající hudebníky. Jo. Jak to, těch 20 dětí měl pravda s dvěma manželkami, ale jako vydělávat musel jenom on. Jo. Tomáš Akvinský také napsal tolik věcí, že je nemyslitelné, že je mohl napsat sám. Nedá se to stihnout. Vysvětluje se to tím, že to je první univerzitní profesor, který neměl jednoho fámula, ale posléze dva a dokonce čtyři. K této záležitosti existují dvě vysvětlení. Jedno říká, že měl ty dva až čtyři asistenty, protože paralelně diktoval několika lidem, že myslel tak rychle, že to oni nestačili psát, takže to diktoval několika na jednou. Je to možný, neví se to úplně. To druhé vysvětlení je zlomyslné a jako nešiřte ho, já ho tedy šířím z chutí. To vysvětlení je v tom, že Tomáš Akvinský byl velmi tlustý a dokonce v závěrečné fázi svého života měl více než 150 kilo. A v závěrečné fázi svého života už v důsledku té tloušky nebyl schopen chodit. Jo? A jeden asistent byl neunes. Jo? Napřed nosili dva a z těch 150 kilo ono nosit takhle půl druhého metráku, to i pro dva je docela šichta, tak měl ty asistenty čtyři a oni ho nosili. A mezi tím, on už teda se moc asi nenosil, ale jo, nosili ho na přednášky a jako zřejmě mu to nevadí, tak on nemohl být senilní, ale patrně na tloušku umřel. Her uvádí, že Hodina svatého Tomáše je ta chvíle v dějinách, která se rozprostírá mezi Averoeskou Neapolí Fridricha II., toho sicilského císaře římského, a jeho první školou, a mezi Neapolí Anžuovců. Tedy tím, co se stalo poté, kdy po vyvrácení dynastie Staufu přišli do Neapole francouzští Anžovci. Mezitím se rozprostírá život Tomáše Akvinského v tom půl století. A
je potřeba si uvědomit, že pro jeho dílo vytvořilo vítězství velšského papežství nad svatým císařem a porážka prorockého spiritualismu a žebravých rádů, boji žebravých rádů mezi sebou a s univerzitou, to je podloží, na kterém vyrostl Tomáš Akvinský a z tohohle toho podloží vzešla jeho syntéza, on je jako kompletním autorem scholastiky a ještě ne. Já jsem jenom se vylekal, že už je konec, promiň. Protože to jsem teprve začal. On vlastně vytvořil celou scholastickou syntézu a to navzdory tomu, že vlastně celá ta syntéza byla jaksi v té dnešní a v té příští přednášce ukážeme, od samého počátku jistým pramenem sváru. Jo, jako nelíbilo se to jiným, Tomáš to dotáhl na heretika, byl několikrát jaksi suspendován, jeho dílo bylo zakázáno, ale posléze zvítězil. Zvítězil do té míry skvěle, že do dneška musím říct, že nejlepší školní filozofie je scholastika. A jeho jako pozoruhodný experiment udělali papeži po prvním vatikánském koncilu, kdy se pokusili bránit tomu té velké sekularizaci tím, že papež vyzval k obnově tradice a díla svatého Tomáše na konci 19. v poslední třetině 19. století a inicioval hnutí novotomismu, který pozoruhodným způsobem ovlivnilo kulturní snažení na dalších téměř 100 let. Jo. I v Čech, já jsem ještě zažil nejvýznamnějšího českého novotomistu Pátera Habáně, chodíval jsem s ním na seminář u Milana Vachovce, který se jmenoval o náboženství a ateismu a tam chodil Habáň za ty katolické křesťany a chodili tam taky různý marxistický šílenci a to pódium bylo uspořádáno, takže mu trůnil Milan Machovec a měl Lotra po pravici a Lotra po levici a ten Lotr po pravici to byl Jirka Němec a ten Lotr po levici to byl Zbyněk Fischer alias Egon Bondy a seminář byl v pátek odpoledne, byl nepovinný a neudělovali se za něj žádný kredity a byla to neobyčejně zajímavá, často dokonce i legrační záležitost, ale za ta léta, co jsem tam chodil, nějakých 5 nebo 6 let, jsem tam měl příležitost poslouchat neuvěřitelní osobnosti, o nich bych nikdy nevěřil, že je uvidím na vlastní oči. Byl to například Gabriel Marcel, jo, na jeho přednášce jsem měl tu čest být. Nebo tady byl Páter Vetr, neříká ti to nic? Páter Vetr byl ředitel Ústavu dialektického materialismu ve Vatikánu. Byl to největší odborník na dialektický materialismus, jakého jsem kdy viděl. Tento teda měl všecko seštudovaný, jo? Ne, že by tomu věřil, ale uměl to předvést, to byla panečku diskuze, on totiž všechny ty naše marxisty, leninisty strčil, jo? Innocent Marty Bochenský tady byl, jo? To byl ten naopak vatikánský expert přes historický materialismus, ale on byl profesorem v Innsbrucku, nebo v Innsbrucku, ne? Ve Friburgu byl, pravda. Já no jasně, Innocent Marty Bochenský. Ano, ano, on byl výborný logik. Jo, jo, to byl už taky starý pán. No, kde kdo tady? Sartre tady byl, že? Jako, ten teda
přesáhl význam toho Machovcova semináře a měl přednášku vo velké aule, která byla úplně nabitá, stáli lidi až dolů na schodech se Simonou de Beauvoirem. No tak to se moc nepatří. Dvorskou kulturu Fridricha II., tedy ten pokus vybudovat Evropu zvláštním způsobem. Fridrich II., jak si ještě budeme říkat, byl pozoruhodný muž, asi největší genius své doby, který se pokusil prosadit něco, co mu nemohlo projít, především u křesťanů. On se chtěl s Araby dohodnout a dokonce se s nima dohod. Jako, oni mu dokonce ten Jeruzalém jako vrátili. Jo? Ale tomu teda hodně přihoršilo. Myslím, že to je dokonce hlavní důvod, proč to s ním dopadlo, tak jak to s ním dopadlo. Dvorskou kulturu, tedy dvora tohodle toho posledního císaře, v tom pravém slova smyslu římského, tvořili lidé, kteří byli velmi nestandardní. Tak jmenovali jsme tu minimálně dva, kteří tam patřili, Roger Bacon a Raimondus Lullus. Zmínil jsem se o Arnoldu z Villanovi, ale podobné dvory v té době nebyly v Evropě, to nebyl jenom tenhle případ. Především na portugalských a španělských trůnech se v té době střídají někteří myslitelé, kteří opravdu byli formát. Jo? Alfons X., řečený El Sabio, což se nesprávně do češtiny překládá jako Alfons Moudrý, Sabio je učenec, jo? Jako to je vědoucí. A Dinis portugalský jsou zapomenutí, nebo málo často uvádění myslitelé na trůně. Alfons El Sabio založil velkou školu, kde v probíhající a vrcholící rekonkvistě ve Španělsku učil Muhammad al-Riquitý křesťanské děti spolu s židovskými a islámskými, tedy společná škola pro elity španělské, které byly buď křesťanské nebo islámské a nebo židovské. Alfons byl synem Ferdinanda svatého a s pomocí svých vědeckých štábů usiloval o to, aby předal západu východní učení. A to především tak, že se postaral o to, aby se přeložil Korán, Talmud, Kabaly, astronomie. Nejslavnější, čím vešel Alfons do povědomí evropského, jsou alfonzínské astronomické tabulky. Ty vznikly z jeho popudu tak, že svolal všechny tehdejší kompetentní učence arabské, židovské a křesťanské, poskytl jim královské pohostinství, teda opravdu velmi solidní zázemí, a nechal je, aby sestrojili nové astronomické tabulky s prostým zadáním. No, máme tady Ptolemájovy vrcholné tabulky z antiky a já chci, abyste udělali lepší. To je ve středověku neuvěřitelná věc, protože základní přesvědčení středověku je, že to, co můžeme udělat my, mizerní pokročilí, to může být stín toho antického. Že bychom mohli se vyrovnat antickým vzorům, jo, to jako myšlenka pokroku podle postmodernistů má jeden ze svých pramenů v psaní kritiků v 16. století, ve století zlatého věku francouzské literatury, Rabelais a další, jo, kdy
vznikne mezi literárními teoretiky představa, zdali je možné, aby bude-li se literatura rozvíjet takovým tempem, jako se rozvíjí posledních pár desetiletí v tom 16. století, takže by se mohla nejenom dostat na úroveň antických vzorů, ale že by je mohla překročit. A tady se použije to slovo pokrok. Jo? To je ovšem 300 let po Alfonsu Učené. Jo? Ty jeho tabulky učenci dokončili roku 1244, král jim poděkoval, aha, ty tabulky vyzkoušel a říkal jim, že to sice je lepší, než udělal Ptolemaios, ale že to teda nedostačuje. Nebyl spokojen a tak mu museli v těch královských podmínkách, to pohostinství bylo potom takové, že říkal, no, s takovýmhle výsledkem vás nemohu rozeslat do vašich domovů, budete tady muset zůstat. Udělali za 8 let pracovali na nové verzi a 1252 vypracovali tabulky, které byly vyhotoveny a víceméně se dlouhá staletí všeobecně používaly v celém tehdejším křesťanském světě. Ale Alfons i tenkrát nebyl spokojen. Akorát už, jo, ono přece jenom uplynulo hodně let a ty učenci bývají už věkovití, takže už dalšímu pokračování na této práci nedošlo. Tedy zajímavost od Héra. Španělská právní kniha La Siete Partidas je napsána Alfonsem. Alfons sám ho napsal, ten spis, a její části ještě v roce 1819 platili ve státě Louisiana už v tehdejším USA a prostupovali jeho zákonodárství. Především v těch oblastech, které se týkaly výchovy a vyučování. Stal se jako v tom, jo, tak, historie Louisiany je zajímavá tím, že to je jako původně francouzská kolonie, která vznikla na španělském podloží a udržela si dlouho, vlastně až do dnešní doby, jistá specifika, která ji odlišuje od těch kolonií, které jsou původem anglické. Obdobným středomořským vládcem těchto osvícených manýr byl portugalský král Dinis, který vládl 1279 až 1325. A tohle to je muž, který je to neuvěřitelný, ale ještě jako mladík založil portugalskou univerzitu. Ta první není univerzita v Coimbře, jak dneska je všude psáno. Ona byla původně v Lisabonu, po 18 letech jí Dinis přemístil do Coimbry a rovněž úkolem univerzity, v tom smyslu, jak vždycky říkám, že Patočka říkal, že se musí přečíst za 100 let, co bylo do té doby napsáno, jednou za 100 let se to musí přečíst všechno znova, tak Dinis ten měl představu, že by se to všechno mělo pokud možno urychleně všechno přeložit do španělštiny a opsat to španělsky. Věnoval se velkému překladu španělských, latinských, arabských textů do lidového jazyka a sám byl básníkem. Jeho hobby byl meliorační program. On byl, trošku by se dalo říct, vlastně jezedák. Jo? Jako, zajímal se o zemědělství, stavěl kanály, podporoval rozšiřování nových rostlin,
a byl to vůbec velmi pozoruhodný člověk. Oba tito monarchové nejsou rodem Hispánci, alespoň částečně. Alfons je po matce Hohenstauf a v roce 1254 se málem stal císařem a říkal, že kdyby se tím císařem stal, tak by to uspořádal líp než ti ostatní. Ale jak se stalo, tak se stalo. Třetí z těchto velkých a nejvýznamnější z těchto velkých mužů na trůně byl Štauf Friedrich II, kterého si často pleteme s Friedrichem II, takzvaným velikým. Jo? Tak to prosím vás hlavně třeba u té zkoušky neudělejte. Friedrich II. Veliký je císařem pruským a ne římským. Jo? A je o 500 let po tomhletom Friedrichovi. Jo? Někdy se to v textu pozná. V jednom případě se píše Friedrich a v druhém případě se píše Friedrich, ale zřejmě teda rozhodně v té staré verzi tenhle ten Friedrich sicilský, ten Štauf, ten se píše Friedrich. Jemu tenkrát říkali buď imitátor mirabilis, neboli pozoruhodný proměňovatel, anebo mu říkali hrůza světa. Spíš hrůza světa. Byl pozoruhodný tím, že měl, je to jeden z prvních lidí, který měl technické nadání. A jeho touha po vládě budila zděšení. On místo lidé a příroda mluví o materiálu. Jako domnívá se, že příroda je sice mocná čarodějka, ale že stát by měl být silnější než příroda. Kdyby někde jinde mohlo vzniknout to heslo poručíme větru dešti, jak ho známe ze stalinské provenience, tak by to bylo asi u Friedricha a jemu by to asi víc jako prošlo. On byl totiž umělec zběhlý ve všech uměních mechaniky a když se tázal císař jeho spolupracovníka Michaela Scotty, ve kterém nebi má Bůh trůn, z něhož vládne ve své božské majestátnosti, chtěl pevně propočítat a uchopit nebe, peklo i zemi, aby se ve všem postavil na místo Boha jako posvátné veličenstvo, spravující boží spravedlnost, mír a království na zemi. Jeho světovláda měla mít dva základní zdroje. Božskou prozřetelnost a pevnou nutnost přírodní zákonu světa upadlého do hříchu. To je citováno z předmluvy k Liber Augustalis rok 1231. Neřekli bychom, že se něco takového mohlo tehdy stát. Her o něm říká, že to je první já v evropských dějinách. Jo? On mluví vždycky za sebe a říká dávno před Ludvíkem 14. Ludvík 14. jak víte, říkal letáce moa, já jsem stát. Tenhle ten říkal ego quidem mundi dominus. Já jsem pan světa. Jo. Jo. Císař s pomocí fyziognomiky si osobuje schopnost, kterou má podle starého zákona jako zkoumatel srdce Skurdor
Cordis jenom Hospodin. Naučil se fyziognomická pravidla a podle ní usuzoval z rozměru obličeje na vnitřní povahu svých lidí a podle toho si je vybíral. Dokonce napsal k tomuhle, nebo napsal předmluvu a k tomu účelu nechal zpracovat učebnici na posuzování fyziognomie. Takže kdybych tady teďka měl Friedrichovu příručku, tak bych vám mohl spočítat, kdo to jako kam dotáhnete a jak to s vámi je. Ale potřeboval bych k tomu poměrně přesné měření některých partií. To ještě není nauka o výběžcích na lebce, která byla za exaktní vědu považována ještě v době Hegelově, to znamená v 19. století. Tyhle ty tabulky právě ten zmíněný Michael Skoto přivesl z východu a nesmírných možností lidského materiálu využíval císař bez zbytku. Pro něj byl lidský materiál především astrologové, matematici, inženýři, měl jednotku inženýrů, kteří mu stavěli bojové stroje, opevnění a kanály, zaměstnával legii básníků, cestovatelů, filozofů a profesorů. Založil v Neapoli první státní univerzitu v Evropě. No, jako všechny ostatní univerzity jsou církevní, ta Friedrichova byla státní. Svůj vzdělávací materiál sbíral ze světa tří prstenů a někdy kolem roku 1240 poslal všem učencům, zejména z islámského světa, filozofické otázky. Dochovaly se jenom odpovědi Ibn Sabina, jak jsem tady o něm mluvil, učence, kterého ortodoxní islám pronásledoval po celém teritoriu, které tehdy ovládal a který skončil 1270 sebevraždou v Mece. Ale císaři, který byl velmi vzdělaný, jako tento materiál neobyčejně pomohl. Je známo, že Friedrich přečetl a správně pochopil gigantické dílo Maimonidovo, tedy toho židovského středověkého interpreta, asi nejvýznamnějšího vlastně myslitele téhleté doby. Stejně tak četl Averovy spisy, samozřejmě zřejmě v arabštině. Tedy vědění a moudrost potřebují pomoc vlády, aby mohli změnit svět a očistit jej. Jak jej očistějí? Prostřednictvím soudu. Musí být jako všechno, co si zaslouží očištění, to mají říct soudy a ty se postarají také o to, aby ta očista byla provedena. Co se nehodí, se zruší nebo zničí. A to, co a očištění bude následovat zlepšení. Jak se dosáhne zlepšení? Pomocí experimentu, metodou zkoušky a omylu. Víra pochází z pravého naslouchání, to je výrok Bible. A tento výrok interpretuje Friedrich tak, že vírou smím obdařit pouze jistá pozorování. Existují mezi pozorováními pozorování preferovaná, která mohou být zdrojem vědeckého poznání. Zatímco ostatní pozorování jsou nahodilá a pozornost učence jenom odvádějí. Z nich se žádný důležitý poznatky vyvodit nedají. Která jsou ta pozorování, která si zvlášť zaslouží pozornosti? No,
On napsal knihu o sokolím letu. A sokoly byly jeho oblíbený objekt. On říkal ušlechtilý objekt. Jeho. Takže sokolí let je to, z čeho se o pravé skutečnosti můžeme nejvíc dozvědět a na něm se nejvíc můžeme poučit. Rovněž pozorování, které je potřeba s nejvyšší mírou pozornosti a věnovat mu co nejvíc času a úsilí, jsou zúrodňovací práce, meliorace. Další oblast, která se má studovat, je srovnávací medicína koní a lidí. My totiž, on měl takový plán, že by nejlepší bylo to dělat experimentálně tu medicínu rovnou na lidech, ale to by mu to pochopil, že by mu to asi neprošlo, takže doporučoval dělat ty experimenty na koních a z výsledků se poučit pro humánní medicínu. Tím jsou zvířata i lidé u Friedricha současně, on nevidí mezi ušlechtilostí sokola, koně a člověka, to jsou tři typické ušlechtilé subjekty, žádný podstatný rozdíl. Teda z toho mála, co o něm vím, bych soudil, že nejušlechtilejší z těch tří subjektů je sokol. A on ty zvířata i lidi osvobozuje z magických vazeb kosmů a podrobuje experimentu. Jenom ty ušlechtilé subjekty mohou být zkoumány. Vybírá tedy vedle holubů, kuchat, psů, koní a velbloudů své oblíbené sokoly a zkoumá je pokusně. Často vyvisekčí je. Jenom ušlechtilá stvoření se hodí pro pokusy. Jeden františkán jménem Salimbéne podle Héra tvrdí, že císař by raději podroboval vyvisekci živé lidi, protože tak by mohl studovat procesy, které ho zajímají. To je trávení a spánek. Trávení na mrtvolách, jako nevyzkoumáte spánek na mrtvolách, taky nevyzkoumáte, ale toho zajímalo. Tak, dotáhl to za života daleko a téměř i vysoko. Jako byl nenáviděn a byl zdrojem jaksi velkého odporu. Založil první katedru anatomie v Salernu a zaručil zásobování této katedry anatomie mrtvolami. Jo? Jako, ti měli salernští anatomové vystaráno proti jiným pracovištím tohoto typu, které bylo v té době v Evropě. To by člověk mohl počítat na jedné ruce ten, jako tím tesařským, tím truhlářským způsobem, jak, jako říká truhlář, všema pěti. Jo? No, tak nebyli skoro žádný. A tahle je možná vůbec nejstarší. Ale, jak jsem říkal, vytvořil v Neapoli první státní univerzitu. A v zakládající listině slibuje svým profesorům vysoké pocty, hodnosti, peníze a studentům slibuje levné byty, koleje a kariéru. Tudíž se Katalánci, Irové a Boloňané měli důvod do této absolutistické univerzity uchýlit a vytvořit tak baštu proti ústřednímu duchovnímu nepříteli Friedricha. A to je kuriální papežská univerzita v konkurenční Boloňi, tvůrce nejstaršího univerzitního pořádku v tehdejší Evropě. Ve většině publikací se zdůrazňuje ta priorita Boloňe, protože ona to je univerzita v tom našem smyslu,
Jo? Boloňský model vládne teďka evropskému učení, ale nevládnu v Evropě dlouho. Boloňská univerzita byla univerzita studentů. Obávám se, že to takhle ještě jednou bude. Studenti, univerzitu zakládali studenti, bohatí, synkové z bohatých rodů, kteří měli zájem naučit se právní vědu, pokud možno co nejrychleji a nejefektivněji, a najímali si profesory k tomuhle účelu. Dokonce důležitým univerzitním orgánem boloňského systému byl studentský špech, který chodil na přednášky svých profesorů a dával bacha, jestli se profesoři neflákají, jestli efektivně vyučují, jo? Ne jestli trápějí svý studenty, jo? Jestli je náhodou příliš nešetří. A podával studentskému rektorovi návrh na to, s kým má být smlouva obnovena. Takhle to bylo. Proti tomu stojí posléze pařížský model, podle kterého se většinou řídíme. Tento vlastně skoro stejně starý model ze Salerna a z Neapole, kvůli tomu, že byl státní, tak se v těch dějinách trochu ponechává stranou. Císař šel dokonce tak daleko, že v roce 1225 zrušil Boloňskou univerzitu ze státní moci a rozhodl se jí přemístit celou do Neapole. Zrušil tak, že by jako vlastně formálně sloučil ta dvě učení. A zároveň zakázal svým podaným navštěvovat zahraniční školy. Byl to tedy absolutista, ale jeho moc se zřítila, protože narazila na odpor univerzitních kruhů v celé Evropě. Je to typický příklad toho, ta univerzitní idea u Friedricha je typický příklad toho, kdy se univerzita chápe čistě instrumentálně. Nerad to říkám, ale pan rektor Zima a Friedrich II. By si ve svém konceptu univerzity docela dobře rozuměli. Jo, jako to, ta veliká potřeba univerzitu instrumentalizovat, jo, to, já nevím, jestli to přijímá inspirace, ale je to kongeniální. Tak, na dvoře Friedricha II. V letech 1227 až 1230 vznikly první překlady knih arabského filozofa Ibn Rushda, známého pod latinizovaným jménem Averroes. To je důležité, protože tehdejší učenci, zejména v západní Evropě, neuměli řecky většinou. Rozhodně třeba Tomáš Akvinský neuměl řecky a velmi pravděpodobně neuměl moc arabsky. Trochu arabsky patrně uměl. To znamená, byli odkázáni na to, kdy jim tyto spisy, tak Averroes je arabský, Ibn Rushd je arabský komentátor Aristotela. Vynikající a vlastně jeho prostřednictvím se Evropa s Aristotelovým kompletním dílem seznámila dříve než s Aristotelovými spisy. Ale ty Ibn Rushdovy spisy byly arabské a museli se přeložit. To absolutistické ovzduší univerzity v Neapoli bylo prostoupeno duchem averroismu a libertinismu. A tyto proudy měly zdrcující vliv na mladíčkého Tomáše Akvinského, který v té době na Neapolské univerzitě už studuje. Své pojetí pravého krále věnoval králi, který byl
vazalem kurie. To bylo vlastně v daných podmínkách velmi odvážné, de regno ad regem Kypri. A nebude nikdy jmenovat císaře, který pro něj ztratil své unikum nomen. Jako, víte, kdo řekl, že císař ztratil své spasitelné jméno? Vzpomeňte si, v minulém semestru jsme mluvili o Gregoři VII. A diktátu pape. Unicum nomen est papa. Jediné jméno, které má spasitelnou funkci, je papež. To je papežská revoluce. Jediný, komu se líbají nohy, je papež. Jo? A tedy ostatní můžete líbat maximálně ruce. Jo? A je to obráceně, jo? Že jako je to nižší intimita, vyjadřujete tím menší pokoru. 10 let po Fridrichově sesazení Lyonským koncilem, tedy když byl dán do klasby, napsal Tomáš sakrální hymnus na novou říši ke svátku Božího těla. Byl to vlastně otevřený odpůrce císaře. Když byl v roce 1268, to je už po Tomášově smrti, není, ještě 74, ještě není. Když byl v roce 1268 v Neapoli popraven dědic Fridricha II. Konradín, zmizelo poslední pouto tohoto rodu, které svazovalo Tomáše, zbožného šlechtice, který byl s tímto štauským rodem pokrevně spřízněn a podle práva byl Tomáš podaným leníkem toho štauského rodu. A právě v letech 1269 až 72, kdy mu jaksi odlehl z téhleté vázanosti, proti které se bouřil, ale cítil ji jako cosi legitimního. V těch letech 1969 až 72 vznikly Tomášovi nejvýznamnější spisy. Příště se podíváme na to, co vlastně scholastika jako školská věda znamená ve spojení s univerzitou a jaké je její místo v politické společnosti tehdejší doby. Dneska vám děkuji.